Jak již bylo řečeno v první části kurzu, při mikroskopickém hodnocení nátěru periferní krve je kromě zhodnocení diferenciálního rozpočtu leukocytů nutno sledovat také morfologické odchylky leukocytů, ale také morfologické odchylky erytrocytů a trombocytů a další patologie v nátěru, například přítomnost hluků trombocytů, aglutinaci a penízkovatění erytrocytů, přítomnost parazitů a podobně. Zjištěné patologie potom zaznamená laborantka k výsledkům krevního obrazu do laboratorního informačního systému. Jejich přítomnost dává lékaři velmi cennou informaci, zejména při diferenciální diagnostice anémií a jiných hematologických i nehematologických onemocnění. Pečlivé hodnocení morfologie erytrocytů v nátěru periferní krve přispívá významně k diferenciální diagnostice anémií. Všímáme si jednak změn velikosti erytrocytů, dále změny barvitelnosti erytrocytů, přítomnosti inkluzí v erytrocytech, tvarových odchylek erytrocytů, aglutinace nebo penízkovatění erytrocytů a také přítomnosti parazitů. Na změnu velikosti erytrocytů upozorní v krevním obraze parametr MCV, což je střední objem erytrocytu a za fyziologických okolností by měl být v rozmezí 82 až 98 fentolitrů. Při mikrocytóze jsou erytrocyty menší než 7 mikrometrů. V krevním obraze je parametr MCV, střední objem erytrocytu, menší než 82 fentolitrů, v tomto případě je to 77,5 fentolitrů. A pokud si porovnáme mikrocyty s jinými buňkami, vidíme, že jsou v porovnání s lymfocyty a neutrofilními segmenty významně menší. Při vyšetření krevního obrazu je mikrocytóza erytrocytů patrná tedy jednak z nízkého parametru MCV pod 82 fentolitrů, a je patrná také z histogramu erytrocytů, kde dochází k posunu křivky doleva. Mikrocytózu nacházíme nejčastěji u anémií z nedostatku železa, také u vrozených hemoglobinopatií typu talasémie a u anémií chronických chorob. Při makrocytóze erytrocytů jsou erytrocyty větší než 9 mikrometrů. Při vyšetření krevního obrazu je MCV, tedy střední objem erytrocytu, větší než 98 fentolitrů. V případě tohoto vzorečku je to nad 110 fentolitrů. A pokud si v nátěru porovnáme velikost erytrocytů a malých lymfocytů, vidíme, že jsou přibližně stejně velké. Některé erytrocyty jsou zde dokonce větší než lymfocyty. Na makrocytózu erytrocytů upozorní v krevním obraze parametr MCV větší než 98 fentolitrů, v tomto případě je tedy 110,5, a upozorní na ní také posun histogramu erytrocytů doprava. Makrocytózu erytrocytů nejčastěji nacházíme u nedostatku vitamínu B12 nebo kyseliny listové, také při chorobách jater, při chronické hemolýze a nebo v myelodysplastickém syndromu. Anizocytóza erytrocytů znamená přítomnost různě velkých erytrocytů v jednom nátěru. Vedle sebe se tu nacházejí jednak makrocyty, normocyty i mikrocyty. Na anizocytózu erytrocytů upozorní parametr krevního obrazu RDV, distribuční šíře erytrocytů. V případě anizocytózy je patologická hodnota tohoto parametru. Poikilocytózou nazýváme přítomnost mnoha různých nápadných tvarových odchylek erytrocytů v jednom nátěru. Vidíte je na pravém obrázku. K porovnání vlevo vidíte nátěr normálních erytrocytů. Hodnocení změny barvitelnosti erytrocytů znamená hodnocení obsahu hemoglobínu v erytrocytech. Při vyšetření krevního obrazu na snížený obsah hemoglobínu v erytrocytech, takzvanou hypochromii, upozorní parametr MCH, tedy střední obsah, střední koncentrace hemoglobínu v erytrocytu, a parametr MCHC,
střední koncentrace hemoglobínu v erytrocitární mase. V nátěru periferní krve usuzujeme na hypochromii erytrocitů podle rozšířeného středového projasnění v erytrocitech. Na levých obrázcích vidíte erytrocity hypochromní v porovnání vpravo normochromní erytrocity pouze s malým středovým projasněním. Další příklady hypochromních erytrocitů s výrazným středovým vyblednutím středovým projasněním vidíte na těchto dvou obrázcích. Nacházíme je zejména u sideropenických anémií, u talasemií a také u anémií chronických chorob. Erytrocity velmi chudé na hemoglobín, které mají pouze tenký růžový prstenec a velmi světlý střed, nazýváme anulocity. Nestejné zbarvení erytrocitů v jednom nátěru, kdy se současně vyskytují hypochromní erytrocity, normochromní erytrocity, eventuálně hyperchromní erytrocity, nazýváme anisochromie. Pokud se v nátěru periferní krve nacházejí velmi mladé modrofialové erytrocity, hovoříme o polychromázii. Pokud bychom provedli vitální barvení takového nátěru, zjistili bychom, že pod těmito nafialovělými erytrocity se skrývají retikulocity. Takovýto nález vídáme zejména u myelofibroz, u policitémií, ale také u novorozenců. Dále se budeme věnovat erytrocitárním inkluzím. Na tomto obrázku vidíte takzvané bazofilní tečkování. Jedná se o mnohočetná tmavě modrá drobná zrnka v erytrocitu, která vypadají jako poprašek granulí. Jde o zbytky buněčných organel. Takovýto nález vídáme u megaloblastových anémií, u talasemií a u jiných hemoglobinopatií, také u sideroblastických anémií, u myelodysplastického syndromu, při otravě olovem nebo u alkoholismu. Další příklad bazofilního tečkování, které je zobrazeno tady v detailu vlevo, vidíte na tomto obrázku. Dalšími erytrocitárními inkluzemi jsou tzv. Howell-Jolyho tělíska. Jedná se o okrouhlé, pravidelné, tmavě fialové až černé tělísko. Na rozdíl od bazofilního tečkování se v erytrocitu vyskytují pouze jedno, dvě, maximálně tři takováto tělíska. Opět vidíte v detailu vlevo. Takováto tělíska nacházíme například u myelodysplastického syndromu, opět u sideroblastických anémií, u pacientů po odstranění sleziny, dále u hemolytických anémií, myeloproliferací, ale také u alkoholiků. Howell-Jolyho tělíska jsou mnohem nápadnější než bazofilní tečkování. Na tomto obrázku jich vidíte velmi mnoho a jejich podkladem jsou vlastně jaderné fragmenty. Jako Pappenheimerova tělíska označujeme jedno až několik drobných, nepravidelných tělísek, která mají většinou červenofialovou barvu. V tomto případě se jedná o granula obsahující železo, takzvané siderocity, a nacházíme je u dyserytropoezy, u megaloblastových anémií, u sideroblastických anémií, také u talasemií a opět u pacientů po odstranění sleziny. Mezi erytrocitární inkluze řadíme také tenké červenofialové kroužky nebo smyčky, stočené uvnitř erytrocitu, které nazýváme Cabotovy prstence. Jedná se o zbytky jaderné membrány a v nátěrech periferní krve je nacházíme mnohem méně často než předchozí erytrocitární inkluze. Vyskytují se například u megaloblastových anémií a jiných těžkých typů anémií. Na tomto obrázku si můžete porovnat rozdíl mezi jednotlivými erytrocitárními inkluzemi. Nyní se budeme věnovat odchylkám tvaru erytrocitů. Jako dakryocity, neboli kapkovité erytrocity, označujeme erytrocity ve tvaru slzičky.
neboli kapky. Nález takovýchto dakryocytů, kapkovitých erytrocytů, je typický pro myelofibrózu, dále je nacházíme u talasemie, u perniciózních anémií, u některých hemolytických anémií, také u metastáz do kostní dřeně nebo tuberkulózy. Erytrocyty oválného až doutníkového tvaru nazýváme ovalocyty, eventuálně eliptocyty. Nacházíme je u různých typů anémií a ve velkém počtu pak u vrozené eliptocytózy. Sférocyty jsou kulovité erytrocyty bez centrální vkleslinky. Proto při mikroskopickém prohlížení nátěru u těchto erytrocytů chybí to středové projasnění. Bývají většinou menší než ostatní erytrocyty a jsou tmavší, protože mají zvýšený obsah hemoglobínu. Vyskytují se jednak u dědičné sférocytózy, ale také u jiných hemolytických anémií a při hypersplenismu. Nahoře vpravo vidíte sférocyt v detailu. Schistocyty neboli fragmentocyty jsou části poškozených erytrocytů. Jsou to fragmenty erytrocytů různých tvarů, ale typicky mívají tvar helmičky. Vznikají mechanickým poškozením erytrocytů v mikrocirkulaci, například fibrinovými vlákny. Vyskytují se u mikroangiopatických hemolytických anémií a upozornění na jejich přítomnost v periferním nátěru je velice důležité pro včasné diagnostikování takovýchto poruch. Trombotická trombocytopenická purpura jako jedna z mikroangiopatických hemolytických anémií je totiž život ohrožujícím stavem. Na tomto obrázku vidíte další možné tvary schistocytů neboli fragmentocytů. Stomatocyty mají místo kruhového projasnění ve středu erytrocytu takovouto úzkou štěrbinu. Ve velkém počtu je nacházíme u vrozené stomatocytózy, ale mohou se vyskytovat i u různých onemocnění jater nebo kardiovaskulárního systému nebo u novorozence při hemolytickém onemocnění. Knizocyty mají tmavý můstek přes centrální projasnění erytrocytu. Příčinou je akumulace membránových fosfolipidů a cholesterolu, kdy vzniká nepoměr většího povrchu erytrocytů a jeho menšího objemu. Vznikají tak dvě vpáčení membrány erytrocytu. Můžeme je najít u hemolytických anémií, u talasemií nebo jiných hemoglobinopatií, také u onemocnění jater a u zánětu slinivky břišní. Vlevo vidíte v detailu. Terčovité erytrocyty jsou erytrocyty s tmavým terčíkem uprostřed středového projasnění. Nacházíme je u vrozených hemoglobinopatií, ale také u sideropenických a jiných anémií. Drepanocyty neboli srpkovité erytrocyty se vyskytují typicky u vrozené srpkovité anémie. Méně často se mohou vyskytovat i u jiných vrozených hemoglobinopatií. Echinocyty jsou erytrocyty s mnohočetnými rovnoměrně rozloženými malými výběžky. Nacházíme je u vrozených poruch erytrocytární membrány nebo je můžeme vidět artificiálně při nesprávně zhotoveném nátěru periferní krve anebo při nátěru periferní krve provedeném ze staršího vzorku. Vlevo opět vidíte v detailu. Akantocyty jsou erytrocyty s 5 až 10 ostnatými výběžky po okrajích. Oproti echinocytům jsou tyto výběžky ostřejší a delší. Vyskytují se u závažných metabolických poruch a u alkoholické hepatopatie. Na tomto obrázku vidíte porovnání echinocytu a akantocytu. Často se tyto dva tvary erytrocytů pletou. Echinocyt má výběžky malé, oblé a mnohočetné. Akantocyt má menší počet výběžků, ale ostrých a delších. Zvláštním jevem je aglutinace erytrocytů. Jedná se o zhluky erytrocytů ve vzorku periferní krve, které v nátěru vidíme jako taková klubíčka erytrocytů.
K jejich vzniku vede jednak přítomnost kladových protilátek u pacienta, eventuálně transfuzní inkompatibilita. Chladové protilátky způsobují interference při vyšetření krevního obrazu a na jejich přítomnost nás upozorní extrémně vysoký parametr MCH a MCHC. Dalším zajímavým jevem je penízkovatění erytrocytů, takzvané ROLO. V nátěru vidíme řazení tří a více erytrocytů na sebe do takových řetízků. Toto řazení by se dalo přirovnat k naskládání mincí na sebe. Příčinou tohoto jevu je zvýšené množství plazmatických bílkovin navázaných na povrch erytrocytů. Penízkovatění erytrocytů nacházíme často u pacientů s monoklonálními gamapatiemi, s myelomem, s různými maligními lymfomy, také při onemocnění jater a u chronických infekcí. Pozor! Všechny erytrocitární inkluze je nutné odlišit od parazitů, které se mohou v erytrocitech vyskytovat. Nejčastěji se může jednat o malarická plazmodia. Ta napadají erytrocity, množí se v nich a vyvolávají hemolýzu. V erytrocitech se nacházejí různá vývojová stádia plazmodií. Typické jsou kruhovité formy, které připomínají prstýnek s kamínkem. Zde vlevo vidíte v detailu. Na tomto snímku vidíte přehledně všechny erytrocitární inkluze, Hawel-Jolyho tělísko, bazofilní tečkování, Cabotův prstenec, Pappenheimerovo tělísko a jejich porovnání právě s parazitem s malarickým plazmodiem. Na závěr se ještě zmíním o erytroblastech. Jsou to vlastně mladší jaderné formy erytropoezy, které se v periferní krvi mohou vyskytovat u novorozenců nebo za různých patologických stavů. Nejčastěji jsou to erytroblasty ve fázi ortochromního erytroblastu, jak vidíme na tomto obrázku, ale může se jednat i o mladší formy.